Tak jsme u Tiškovské věže, jak jsme vám slibili, tak se podívejte, jako tady krásně je osvětlená barva naší vlajky. To si vyfotím, protože to fakt, to je nádhera. Tak my se jdeme podívat kolem ní a něco vám natočíme ještě. Ale... O, tady máš zátačku. Teď ty se nesmíš. Nemusíš čekat venku. Když tam máš zákaz psů. Ty ale, to je namrzlý jak hovno, vole, to klouže. Lidi, ale klouže v to, ten pochor. Já jdu radši. A je to masakr, kolik to může mít metrů? Pojďme se, kolik to má metrů. Kolik to? A komu něco? Jinak je to vysílačská věž, co víme takhle, za chvilku vám řekneme aj kolik měří. A podívejte se, jak je krásně osvícená. Ježíš, co nám to tam leze? Podívej se, tady. Jo? Lidi, kam máte zajímavý sochy. Na Velkopíš. Kolega Roman řekne, kolik to má metrů výšku. Takže 216 metrů. 216 metrů, to je dost. Metrů. A je z toho... A byl postaven v roce 85 až 92. Vidíš tam ty sošky, jak to tam leze? Jo, to jsou ty děcka, to je... To jsou děcka. A je nejvyšší stavbou. 216 metrů. A? Tak je to nejvyšší. No. Ještě rozvedno Petřín. Tak tam už nepojedem. Pojde se kde, jo. Jinak ještě vám zkusíme rychlostky ještě natočit možná Žižkovský památník. Tak ještě uvidíme, co bude dál. No i na nás čeká cesta zpátky, která kolem 200 km zpátky k nám do Brna. Tomu cesta vám může říct Franka něco? Tak jak jste slyšeli, teda
Čeká nás cesta ještě do Brna. Bude to možná něco přes 200 km, ale snad se to zvládne. Ale jinak jako myslím si, že pohled to byl hezký. Doufám, že se vám to líbilo tady, že jsme vám aspoň něco málo natočili odsud, abyste aspoň viděli, jako tady tady mají věž. A nejlepší na tom asi je, jak tam lezou ty děcka na těch zdích. To je jako, myslím si, že to je brutální. Tak jo, zatím loučím. Čau.